V Hradci Králové jsme měli velmi zajímavé setkání nad národní politikou na půdě Univerzity Hradec Králové. Debata byla velmi svižná a myslím si, že jsme osvětlili některé věci, které se týkají jak národní politiky, tak i hodnocení a také padl i dotaz na informační systém a myslím si, že jsme dokázali ty věci vysvětlit a to považuji za velmi přínosné. Bavili jsme se i o tom, jak vlastně u těch publikací, které jsou dávány do systému v rámci společenskovědních a humanitních oborů, tak jak je zhodnotit. Myslím si, že tyto detaily byly také velmi zajímavé slyšet jako zpětnou vazbu. No a potom jsme měli setkání s podnikateli. To bylo také velmi zajímavé. S některými už jsme se viděli podruhé. Mohli jsme si vyhodnotit to, o čem jsme si povídali loni, jak se ty věci posunuly a myslím si, že i z té debaty byl velmi pozitivní ohlas, že ta diskuze probíhá, že je kontinuální a že mají konkrétní výsledky, které se třeba odrazily v národní politice.